ksichtí, co to je? Miminka jsou to. Jsou to miminka, viď? Ksichtí. Ufňukanci, ufňukaný. Pojď ukázat. Tady je Baxík. Baxík. A broček. A velký pajsek, Benji. A holčičku. Pojď ukázat ty princeznu naše. Tady je Beta Bubienka. No. Ksichtí, co to je, viď? Miminka. Ten je z nich hotovej, tyjo. To nejsou tvoje.